Slibovala som vám, že sa pozrieme na jednu zaujímavú súťaž krásy. Ja musím uznať, že táto súťaž je úplne iná, než by sme čakali od bežnej súťaže. So mnou je tu Miluška Bittnerová, ktorú asi väčšina ľudí pozná ako herečku. Ale Miluška je tu v inej úlohe, a to manažerky a dramaturgyne Miss Junior. Ahoj. Ahoj, zdravím vás všechny, zdravím. Já teda děkuju za to, jak jsi krásně uvedla naši soutěž. Je fakt, že se o to skutečně snažíme, aby jsme nebyli taková ta klasická soutěž krásy, ze který vychází pouze modelky, ale nám fakt jde hodně o to, aby ty holky prostě měly osobnost, měly šarm, a jestli budou dělat modelky nebo moderátorky, herečky, tiskový mluvčí, nebo něco podobného, tak to už je potom na nich. Prosím tě, mě na úvod teda překvapilo, že jsi tu ty, tak prezraď nám, ako jsi se ty k této soutěži dostala? Prosím tě, ani se neptej. Nikde úplně, hej. Nepublikovatelná historka. Ne. Minulý rok mě soutěž Miss Junior oslovila, abych moderovala finálový večer. Z čehož ve finále vlastně sešlo, protože já jsem to začala dramaturgovat, chystat a tak. A to už potom nestíháš ještě moderovat a ještě to všechno jako režírovat. A spolupráce se nám společně líbila. Tak nějak jsme si sedli a řekli jsme si, že to teda zkusíme teďka celoročně. Takže jedeme od začátku. To znamená regionální castingy, v září nás čeká semifinále a v listopadu velké finále. A čím je teda tato soutěž jiná než také ty běžné soutěže krásy? My opravdu primárně nehledáme modelky. Mm-hmm. Nemáme ani výškový limity, to znamená, že jakkoliv vysoké holky se k nám můžou přihlásit. Jediný limity, který u nás jsou, tak je věkový limit, který je od 15 do 21. A pak... Aha, tak tam už se nemůžeme přihlásit. Nevadí. Ale pak máme ještě jeden limit, a to je BMI, který, což je Body Mass Index, je to takový ten poměr výška váha, a protože naše soutěž tak nějak jako brojí proti trendu vychrtlosti a až jako viditelný anorexii, kterou třeba vidíme na molech nebo tak, tak právě jsme se dohodli s panem doktorem Krchem, což je u nás v České republice taková jako největší kapacita přes poruchy příjmu potravy, že když dáme BMI 17,5, tak máme jistotu, že vlastně přijímáme holky, které jsou pravděpodobně zdravé a nemají žádné problémy s jídlem. Jo, takže prostě děvčata, které mají pod 17,5, bohužel do naší soutěže nepřijímáme. Aha, takže není to ten vrchol, těch 17,5, to je to minimum, které musíme. To je to minimum, a je fakt, že už jsme se potkali na těch castingách, máme jich za sebou 7, potkali jsme se už s mnoha dívkami, které bohužel měly to nízký BMI, to znamená nebezpečný BMI, nemohli jsme je do soutěže přijmout. Není to tak, že bychom jenom řekli nazdar, nezajímáš nás, to ne, protože děvčata mají v rámci těch regionálních castingů výživové přednášky, dostávají letáčky, kde mají třeba i kontakty a tak, právě na centra, která se zabývají poruchami příjmu potravy. Takže doufám, že pokud ty holky, které jsme nemohli letos přijmout právě kvůli nízkému BMI a měli problém, takže budeme jeden z těch hnacích motorů, aby ten problém začali řešit. Proto, aby zaprvé voskovat kůži, je potřeba průběžně, pravidelně, poměrně často, aby déle vydržela. Jo, musí se prostě udržovat tak jako, i když je to mrtvá kůže, tak jako naše tělo se taky musí mazat, tak tohle to se musí taky mazat, aby to dlouho vydrželo. A to si může člověk dělat sám, nebo je lepší zajít za vámi? Voskovat si to člověk může určitě sám. Je dobrý, když mu to třeba tady ukážeme, jaký vosk použít, co použít, na který typ kůže, ale jinak to zvládne každý sám. A super je mazat to přímo rukama, ne žádným hadříkem. Ty vosky, když jsou, ty kvalitní vosky bývají tuhý. Když jsou moc řídký, tak jsou naředěný většinou nějakým třeba jiným olejem. Jo, on přímo lanolin, který je na tu kůži nejlepší, tak je opravdu tuhý sám o sobě. A když to mažete rukama, který máte teplý, tak on se hezky rozpustí a hezky se do té kůže vsákne. A ještě je to nejlepší krém na ruce, který znám. A to je úplně ten poslední dotek ano, té kabelky, ano. Než jde přímo k zákazníku. Ano, přesně tak. Pak ještě zabalit, připravit, když je potřeba, tak nic načinčet, nějakou cedulku hezkou, a je to. Trošku jsme odbočili od tématu, ale stále se s Miluškou Bittnerovou rozpráváme o soutěži Miss Junior. Tak ty už si nám povedala, aké jsou teda zhruba kritéria, je to kolko? 15 až 21? Ano. A čo je dělej? Ten body mass index? Body mass index vyšší než 17,5. Jinak
Žádná kritéria nemáme. Ještě tam jsem čítá, že žádné tetování. Jasně, jasně. A tak v 15 ještě lidé například moc tetování nemají. Ale tady jde o to, že jako my chceme, aby jsme našli Miss Junior, což jakoby pro nás přeneseně znamená tu ideální dívku své generace, ta, která je taková ta ideální dcera. Nebo když si představíš svoji dceru, který je 17, 16, tak to je, ona, jasné. To je ona spolužečka, kamarádka, ideální. Ta kérka nebo to tetování není úplně nejvhodnější a myslím si, že to není jakoby znak toho, že tahle generace má mít tetování nebo má mít piercing. Ale samozřejmě není to nic, s čím bychom se setkávali, že přijde nám dívka, která je úžasná a má tetování. Prostě k nám ty dívky moc nechodí s tetováním. Tak to je dobré. No. Tak a ty si to vlastně hlavně preto nielen, aby som predstavila tú súťaž, ale aby si tak trošičku inšpirovala dievčatá, ktoré sa môžu prihlásiť. Tak teraz budú prebiehať castingy. Áno, my sme práve v castingovém kolotočí a zbývá nám poslední 3 castingy. Je to teďka v pátek budeme v Plzni, v sobotu budeme v Ostravě a 21. června budeme v Praze. Takže všechny dívky, ktoré sa nestihli prihlásiť, tak budeme rádi, když za náma přijdou právě do Prahy 21. června, protože tady nabereme ještě ty poslední semifinalistky, které se utkají v září o finálová místa. Mm-hmm. Co všechno čeká potom ty děvčata počas toho finálového večera? To pak finálový večer, to už je taková třešnička na dortu, jo. Předtím probíhá soustředění, který je jednak proto, aby jsme se lépe poznali, aby dívky nacvičily choreografii a tak podobně. Probíhá soustředění i proto, aby dívky poznali zajímavé lidi, poznali zajímavé třeba pohybové aktivity. Mají tam přednášky jak o výživě, tak o kosmetice a tak dále. Zkrátka to soustředění je takový jako hodně naplnění 5-6 dnů a v finále už je taková třešinka na dortu, kdy já si úplně nejsem jistá, jestli jde o to vyhrát, ale spíš si myslím, že jde o to užít si to. Letos budeme mít finálový večer v Hybernii 3. listopadu a jako vůbec existovat na prknech Hybernii, jo, s těma všema světlama, s muzikou, s těma hostama, co tam budou a tak. Myslím si, že ten zážitek samotný stojí za to a to, že jedna z nich vyhraje, jako to si myslím, že to není jako nepodstatný, to ne, ale opravdu už je to jenom taková ta poslední tečka. Ty o tom hlavně hovoríš s takým jakože naozaj velkým nadšením, že vidět, že si to sama užíváš. Ale já si to užívám i proto, protože jako v okamžiku, kdy jsem na těch castingcích a tak, tak vím, že těm holkám se neubližuje. Já sama jsem si, ty to znáš, jako herečka taky prošla hodně castingama, víme, jak je to nepříjemný, víme, jak je to nervózní, víme, když tam sedí před tebou nějaká porota, která třeba se ti nevěnuje nebo tak, to se u nás prostě stát nemůže. Já se snažím vždycky z těch dívek dostat co nejvíc, abychom je opravdu poznali, protože jako by to kouzlo, ten šarm, ta osobnost není vidět z fotky. To musíš vidět naživo a hrozně nechci, abychom přišli o nějakou perlu, která zrovna má trému. Jo. Takže jako, pro mě to je tak, že jsem ráda, že u toho můžu být a že pro ty holky, pro který to je třeba první zkušenost s takovouhle soutěží, tak se snažím jim tu zkušenost udělat fakt tu nejlepší. Co bude dál pro ně, to nevím, ale chci, aby od nás odcházeli spokojené. Tak super, já ti prosím tě, strašně moc držím palce, nech vám ta soutěž moc dobře dopadne a doufám, že jsme inspirovali nějaké děvčata, aby se přihlásili. Děkuju moc, děkuju za pozvání a těším se na vás na castingzích.